Hezký večer, já vás tady zdravím a jsem rád, že jste vydrželi. A pojďme se pobavit o zajímavém tématu. A ještě než se do něj pustíme, tak si vás trošku ověřím. Mě by zajímalo, jestli někdo z vás zná nějakého alkoholika, nebo jestli někdy viděl nějakého alkoholika. Výborně. Zkusíte mi popsat, co takový alkoholik dělá, jak funguje během dne s kamarády a podobně? Pije? Prosím? Výborně. Co ještě? Zanedbává ostatní věci. Zanedbává ostatní věci? Co ještě? Jíčká pivo. Aha, jíčká pivo. Jak vypadá jeho takový běžný den od probuzení? Jak to vypadá? Kocovina. Kocovina? Aha. Doživení hladiny. Doživení hladiny, takže hnedka při probuzení si dá panáčka anebo něco ostřejšího, ještě dalšího. Nepůjde nikam, kde nebude mít možnost. Nepůjde nikam, kde nebude mít možnost. Hladinu. Výborně. Jak to třeba vypadá v práci? On tam není, jo. On tam není. A když už je? Tak tam dlouho nebude. Jak to vypadá, když jde třeba s manželkou nebo s přítelkyní do hospody a teď ta manželka mu říká, ať nechlastá a ona odejde na záchod. Co on udělá? Objedná si panáky. Objedná si panáky. No jo, ale teď že třeba ta manželka nechce chodit, nebo ta přítelkyně nechce chodit na ten záchod, tak jde on na záchod a co během té cesty udělá? Vezme si placku. Výborně. Chtěl jsem se vás takhle jenom nažavit, protože teď se budeme bavit o tom, jak vypadá člověk s telefonem. Co vlastně dělá jako první po probuzení, po vypnutí budíku? Kontrola zprávy. Co dělá v práci, když je na záchodě? Twitter. Co dělá, když jeho přítelkyně nebo manželka mu nadává, že furt čumí do toho telefonu, nebo do toho notebooku, nebo do toho tabletu? Když odejde na záchod. Co udělá on, když jde na záchod? Tady si totiž můžete všimnout, že digitální technologie jsou jako závislost. Závislost na alkoholu, nikotinu a gamblerství. A to je důležité si uvědomit, protože zároveň s tím musíme fungovat a pracovat. Já se vás zeptám, jestli se vám někdy stává, že se třeba cítíte nervózní, když u sebe nemáte telefon. Kdo se cítí nervózní? Za poslední týden jste ani jednou úmyslně nevypnuli telefon, ale myslím jako opravdu zmáčknout to tlačítko, ne, že se vám vybil. Aha. Spíte s mobilem blízko sebe? Raději byste vyšli bez bot, než bez mobilu? Záchod rovná se mobilní místnost? To je, tady myslím za tablet. Tak právě můžete trpět takzvanou nomofobii, což znamená úzkostí od odloučení od vašeho smartphonu. Dokonce v rámci vědeckých výzkumů se zjistilo, že tím trpí už většina planety. Já jsem si uvědomil, že jsem závislý na technologiích a že to je pro mě problém, tak jsem se to snažil nějakým způsobem řešit. A řeším to dodnes. Ale jak jsem se k tomu dostal, bylo tak, že jsem si to uvědomil a pak jsem byl na jedné svatbě, kde byl takovýhle hezký západ slunce, já jsem si to vyfotil a pak jsem si to začal užívat. Zajímavé bylo, co se tam dělo. Oni totiž najednou přišel jeden pár, stoupili si, vyfotili se a odešli. Říkám, aha, tak se ani nepodívali na ten západ slunce, není to škoda. No ale najednou přišel druhý pár, udělali to sami, otočili se, vyfotili se a během minuty odešli. Já jsem tam stál a tak se jako koukám a najednou říkám, tady už prošlo 18 párů, všichni jenom přišli, vyfotili se a odešli. Tak jsem si schválně vzal jejich sociální sítě, kouknul jsem se a najednou jsem si všimnul těch popisků. Nejkrásnější západ slunce s miláčkem. Romantika jak blázen. A já říkám, vy jste tam nebyli ani minutu. Celkově. Takže najednou jsem si to začal více uvědomovat, začal jsem to více řešit a já se vám omlouvám. Po téhle té přednášce nebo workshopu přednášce možná vás taky trošku nakazím, že to budete vidět všude kolem sebe. Protože já jsem pak byl například na koncertu Eda Sheerana, kde lidé, kteří stáli přímo pod podiem, tak všichni na něj zářili mobilama, což bylo super, protože bylo lépe vidět. Ale zajímavé bylo, co se tam dělo. Někteří koukali skrz mobil, někteří skrz tablet a dokonce jeden, tento streamoval na notebook a byl zády a koukal se skrz notebook, co streamoval ten koncert. Říkám, jak je to možný.
Pokračoval jsem dál. A normálně, když jsem stál na nádraží, tak tady to není úplně moc dobře vidět, ale tehle ten klučina se kouká na mobilu, tady paní telefonuje, tady sedí pán, kouká do telefonu. Tady sedí pán, kouká do telefonu, tady taky. Všichni koukají do telefonu. Tady ten pán se otočil, ale jinak koukal do telefonu a já jsem je fotil s telefonem. Takže všichni na tom nástupišti jsme měli telefon. A já jenom říkám, on to asi opravdu může být problém. A když jsem se pak díval dál, tak dokonce vlastně se to týká opravdu všech. Jestli můžu poprosit trošku zasnout, vy si všimnete... Aha, tak vy jste si mohli všimnout, že někteří z nás už to mají tak vymyšlený, že k tomu nepoužívají ani ruce a využívají všechny ty prostředky tak, aby to pro ně bylo daleko lepší. Jo, takže tady můžete vidět, jak paní využila chytře právě třeba ten svůj čepeček. Zároveň další věc, kde se nás to týká, tak je u sportu. Teď už můžeme rozsvítit klidně. Takže když si všimnete, že když sportujeme, máme u toho telefony. Když spíme, nebo když ležíme, máme u toho telefon. Což ne vždycky může být dobře. Protože někdy ten telefon používáme i v situacích, kdy to třeba není úplně bezpečný. Takže je dobré si uvědomit, co vlastně ty technologie nám pomáhají a v čem nám škodí. Protože zároveň technologie jsou úžasný nástroj. Je to něco tak dokonalého, že nám to pomáhá rozvíjet ten potenciál. Což znamená, že když je chytře využíváme, tak nám můžou pomoct ve strojírenství, ve zdravotnictví, nám osobně. Tak je právě dobré si uvědomit, kdy je ta hranice, kdy už to pomáhá a kdy naopak to škodí. Protože například jeden prokrastinátor, odkladač budíku, technologii využívá úplně dokonale. On totiž si změnil melodii svého budíku na písničku od Justina Biebera, Baby, a teď stává 5 minut před budíkem, aby to nemusel poslouchat. Takže ty technologie nám dokážou i zlepšit nějaké návyky, nebo nám odstranit nějaké zlozvyky. A proto vlastně jsem tady dneska s váma, abych jsme se pobavili o tom digidetoxu, jak technologie zvládat, ale nezbláznit se z toho. Není to tak, že teď na konci přednášky rituálně zlomíme všichni mobily a notebooky, hodíme to o stěnu a vrátíme se do pravěku. To tak není. Ale chtěl bych, aby na konci jste si třeba více uvědomovali, jak to funguje s naším mozkem a kdy je dobré ty technologie používat a kdy naopak je dobré se třeba vypnout nebo si odpočinout a nebo dělat něco jiného. Já se jmenuji Matěj Krejčí a více jak 14 let zabývám psychologií, behaviorální ekonomii a neurovědama, kde právě rozsáhlé výzkumy aplikujeme do praxe. Jsem součástí GrowJob Institute, což je vzdělávací institut, kde tady to všechno děláme. Zároveň celé to chci mít postavené tak, aby to bylo pro vás jednoduché, praktické, ale zároveň vědecky ověřené informace. Takže to, co tady uvidíte, tak je ověřeno na více jak stovkách až tisíců lidí, takže zároveň vy můžete to aplikovat do svého pracovního nebo i osobního života. Proč bychom se o tom měli zajímat? Proč vůbec se o tom bavit? Protože já vždycky, když se bavím s nějakými lidmi, jak mi řeknu, Matěj, proč objevuješ Ameriku? To tady bylo, že jo? Dřív jsme koukali do novin, teď koukáme do mobilu. Ale víte, jaký je rozdíl mezi tímhletím a tímhletím? V tom je toho víc, výborně. A mobil je personalizovaný. Ano, mám tam ty správný detail. Aha, výborně. Ještě vás něco napadne? Baterie. Zajímavé je, že podstatný rozdíl mezi tímhle a tímhle je konec. Protože noviny mají vždycky konec, kdežto já neznám moc lidí, kteří by došli na konec Facebooku, na konec Instagramu, anebo na konec zpráv. Jestli někoho takového znáte, obdivujte ho. Já většinou moc těch lidí neznám. Pokud teda nemají jako jednoho přítele na Facebooku, tak toho nejde. Zároveň, co je důležité si uvědomit, že tady byla síť lidí, kteří vlastně kontrolovali ty informace a ty data, které se projevovaly do těch novin. A zde jsme ten kontrolor my sami. Musíme mít nějaké kritické myšlení a ověřovat právě i ty informace, které čteme. Zároveň ty technologie jsou sestaveny tak, aby nás u toho udrželi co nejdéle. Což znamená, že nám i podstrkávají některé informace, abychom scrollovali dolů, anebo u toho vydrželi daleko déle. Já když jsem ale přemýšlel nad tím, že jako v dnešní době nemůžeme žít bez technologií. Prostě dneska už nemůžete ani studovat bez technologií. Dneska nemůžete ani pracovat bez technologií častokrát.
Takže jsem přemýšlel, jestli v historii je nějaký nástroj, který bychom mohli použít jako příklad a poučit se z toho. A našel jsem. Tenhle ten příklad se jmenuje pedoskop. Slyšel jste někdo někdy o vynálezu pedoskopu? Ono kdysi dávno se vyrobilo rentgenové záření, tak to byl velký objev. Dokonce, když byly takové párty jako velký Gatsby, tak oni neměli fotokoutek, ale rentgenkoutek. Všichni tam chodili se rentgenovat a ukazovali si kostry a bylo to takové jako pro zábavu. Najednou to objevil průmysl obuvnický, který vymyslel tenhle ten výrobek, tenhle ten přístroj a začal prodávat zdravé boty. Kdy najednou říkal, přijďte k nám, my vám zrentgenujeme nohu i vašim dětem a díky tomu budete mít kvalitnější obuv, vydrží vám déle, zdravější nohy. A budete zářit radostí. Víte ale, co se zjistilo o rentgenovém záření? Že při velkém množství zabíjí. Že při velkém množství, když jsme vystavováni rentgenovému záření, tak zabíjí. Ale zároveň se zjistilo, že pokud toho záření je málo, nebo menší počet, tak nám může pomoct a odhalit různé věci. Proto ho například používáme na letištích, v nemocnicích, kde naopak nám ten rentgen může pomáhat. Ale jakmile se to používá extrémně, tak nám to může škodit. A takhle bych chtěl, abychom se bavili o těch technologiích. Že jakmile je používáme nadměrně, tak nám to může škodit, ale když je používáme chytře, tak nám můžou pomáhat a rozvíjet ten potenciál. Zároveň, co je důležité si uvědomit, že to každý z nás máme v rukou. Nikolas Christakis dělal rozsáhlé studie v rámci toho, jaký vliv my máme na své okolí. Možná znáte takový to pořekadlo, že jsme výsledkem svých 5 nejbližších přátel. Znáte to někdo? Přihlašte se. Slyšeli jste to někdy? Nikolas Christakis podrobil rozsáhlé výzkumy lidi, kde zkoumal různé veličiny. Například vám tady ukážu obezitu. To znamená, že vy, když se rozhodnete být obézní, má vaše rozhodnutí vliv na vaše okolí. Dokonce se zjistilo, že na vaše nejbližší okolí má to vliv až 45%. Což znamená, že vy, když se rozhodnete být tlustí, tak oni, když se budou rozhodovat, jestli budou také tlustí, tak na 45% vy hrajete roli v tom rozhodování. Což je docela velké procento. Zároveň ten výzkum pokračoval a zjistil, že naším chováním a jednáním ovlivňujeme i přátelé našich přátel, a to až 25%. Což už je docela velká skupina lidí. Ale on ten výzkum pokračoval dál a zjistil, že naším chováním, rozhodováním a jednáním ovlivňujeme i přátelé našich přátel, a to až 10%. Takže jsme ovlivňovali celý svět, ne? Skoro ano. Tak vzhledem k tomu, že existuje nějaká pokud, že 4 lidi na světě, znáš všechny lidi na světě. Já bych to pak podrobil klidně diskuzi, ale je důležité si uvědomit, že naše rozhodování a fungování ovlivňuje i naše okolí. A proto je dobré se na tohleto zaměřit. Protože například, když jste někde na dovolené a vidíte prázdnou restauraci, kdo by se tam šel najíst? Zároveň, když například jste v hospodě s přáteli a jenom jeden člověk vytáhne telefon, co dělají ty ostatní? Buď ho vytáhnou taky, anebo minimálně nad tím přemýšlí. Takže je důležité si uvědomit, že to máme i ve svých rukou a musíme se zaměřit i sami na sebe. My máme na to takový heslo, což znamená better self, better world. Pokud zlepšíte sebe, dokážete změnit lidi okolo sebe a pak můžeme změnit celý ten svět. Proto je důležité si uvědomit, jak s těmi technologiemi zacházet, tak, abychom třeba mohli ovlivnit i lidi kolem sebe. Mě osobně vychovala ulice. A takže... Prosím? Seriál? Ne, ten koberec. A, takže každopádně máme nějaký základy, ale v dnešní době do výchovy a celkově do fungování promlouvají sociální sítě, což je velmi dobrý nástroj na sdružování lidí, sdílení informací a možnosti i se dozvědět o světě, ale má to i svá úskalí. Protože nadměrné používání těch technologií a sociálních sítí může právě i škodit. Protože například na sociálních sítích je právě tendence se porovnávat. Ale historicky jsme se většinou porovnávali s tím svým městem nebo s tím svým okolím. Ale dneska díky sociálním sítím se můžeme porovnávat s celým světem. Což pak může plodit například, že takový nožíř, když dělá opravdu dobrý nože a teď to dá na ten Instagram, tak najednou může sledovat všechny nožíře na celém světě a teď se najednou řekne,
Ježišmarja, to jsem tak strašný, to jsem otřesnej, nedělám to dobře. A najednou začíná porovnávání. A takhle to častokrát funguje i u nás vnitřně, když se porovnáváme s tím okolím. Jakmile takhle začneme se porovnávat, tak je zajímavé, že i v rámci těch sociálních sítí se vytváří závislost. Protože tam máme nějaké počty lajků, počty sdílení, počtu nějakých sledujících. Takže tam najednou začneme podporovat a živit vlastně tu pozitivní zpětnou vazbu a takovou tu touhu po té pozitivní zpětné vazbě. Zároveň taková myšlenka. Zajímavé je totiž to, že na sociálních sítích většinou všichni dáváme jenom pozitivní lajky. Jenom to tam jako podporujeme, komentujeme to velmi dobře. Když je něco negativního, tak buď to scrollujeme nahoru, nebo někdo občas jako dá ten negativní komentář k tomu. To jsou takový ty hejtři, oni pak se většinou dají odsledování. To je zajímavé, že takhle to funguje na sociálních sítích, ale stačí se podívat, jak to funguje s restauracemi nebo s hotelem. Kdy je to skoro naopak. Kdy najednou, většinou, když tam jdeme, tak prahneme po těch negativních zpětných vazbách, kdy kontrolujeme, co tam bylo špatně, a zároveň lidé mají spíše tendenci tam dávat ty negativní, než ty pozitivní. Takže tady můžete vidět i takový disbalance. A jakmile takhle vzniká právě to porovnávání, tak tam vzniká ta závislost, kdy prahneme potom víc a víc. Zároveň ty sociální sítě nás tam i udrží u toho déle a déle. Což ale pak se děje to, že díky tomu porovnávání a té závislosti nám klesá sebedůvěra. Najednou nám klesá sebedůvěra a díky tomu častokrát právě jsme nespokojení. Dokonce v rámci rozsáhlých výzkumů na sociálních sítích tak se zjistilo, že čím více času trávíte na sociálních sítích, tím více jste nespokojení. Jo? Je tam taková právě sounáležitost, že čím více jsme na sociálních sítích, tím více jsme nespokojení. Ale zajímavé, ale zajímavé je i to, že čím více jsme nespokojení, tím více jsme na sociálních sítích. Takže tam je takový koloběh. A zároveň díky tomu, že trávíme hodně času na sociálních sítích, porovnáváme se a máme tendence hodně svým způsobem získávat pozitivní zpětnou vazbu, tak se stáváme takzvaně křehce dokonalými. A co to znamená? Tak to je takové to, že možná jste znali ve své škole nebo na univerzitě, ať už kolegy nebo kolegyně, které, když jim šlo všechno dobře, měli samé jedničky, tak byli nejšťastnější, nejlepší. Ale jakmile dostali čtyřku, anebo pětku, nebo F-ko, tak najednou se zhroutili. A takhle to častokrát může vypadat i právě na těch sociálních sítích. Když se všechno daří, tak tam jsme nejvíc aktivní, je to takové, jako strašně to dáváme najevo, ale jakmile se něco nedaří, tak se to snažíme třeba i skrýt. Nebo právě ani nezdílet s nejbližšími. A proč vůbec i o tom se bavíme, tak je to, že skutečné nebezpečí není v tom, že by počítače začaly myslet jako lidi, ale že lidé začnou myslet jako počítače. Co tím myslím? Máme nějakou reklamu, něco, co je na internetu, nějaké takové to virtuální já. Pak je ale skutečnost, což pak může ale být úplně jinak. Že častokrát na internetu to vypadá honosně a krásně, ale skutečnost je úplně někde jinde. Zároveň takhle se dá velmi ovlivňovat i rozhodování u zásadních možností, které mám. Takže například takhle vypadá reklama, takhle vypadá skutečnost a takhle vypadá realita. Jo, že častokrát i kvůli tomu můžeme ovlivňovat vlastní rozhodování. Zároveň, co se děje díky tomu, že jsme často na těch sociálních sítích, tak se může stát právě to, že můžeme být takzvaně společně sami. Je zajímavé, že žijeme nejmiromilovnější době, kterou tato planeta zažila. Zároveň jsme nejvíce spojení v celé historii planety, kdy můžeme každý s každým komunikovat. Ale zajímavé je, co se děje, že častokrát ty, kteří jsou nám nejblíž, tak se nám vzdalují, ale zároveň se snažíme s těmi na dálku být co nejblíž. Takže ve výsledku to pak častokrát třeba u takové večeře rodinné může vypadat i takhle, kdy každý kouká do nějakého zařízení a komunikuje s někým někde jinde. A je to taková čtvrtá opice, jak se říkalo, nevidím, neslyším, nemluvím, no a tři v jednom. Což častokrát můžete zažívat to, když s někým sedíte a on kouká do těch technologií. Tak. Co ale to ovlivňuje a jak s tím pracovat? Jednoduše a prakticky.
Co je důležité, když se bavím s lidma, tak oni častokrát říkají, že to jako na to nemají vůli. Nebo že potřebují vytvořit tu vůli. Ale musíme si uvědomit to, že za každým tím počítačem, za každou tou aplikací, tam sedí více jak 1000 lidí, kteří na tom pracují, kteří zkoumají všechno, jak funguje a snaží se nás co nejvíce podlomit v rámci té naší sebekontroly. Takže i je dobré s tím se naučit pracovat a využívat právě tu psychologii tak, aby nám to pomáhalo. Já vám to ukážu na příkladu, kdy se dělali výzkumy tzv. Marshmallow experiment, kdy vzali 4 až 6 leté děti, posadili je do místnosti ke stolu, na talíř jim dali marshmallow a řekli, můžeš si ho sníst hned, anebo když vydržíš, tak dostaneš druhý. Jednalo se o klasický příklad toho, kdy jestli využijí krátkodobý potěšení, anebo jestli vydrží na to dlouhodobý, což znamená, že získají daleko více. Tenhle ten výzkum pak přinesl výsledky, které byly, že 2/3 těch dětí to snědlo. 1/3 dětí to nesnědlo. Zkuste si říct sami, vydrželi byste to? Snědli byste? Přesně tak. Tam hrajou pak tyhle ty věci tam hrajou pak zásadní roli. Ale zajímavé bylo, co ty děti dělali. Oni to olizovali, uždibovali, očuchávali. A my častokrát jsme úplně stejně s takovým naším mobilem. Vemte si to, že když přijdete třeba na schůzku nebo někam, tak vy si ho položíte na stůl a teď stačí jenom, aby vám zavibroval. A už začínáte hrát svůj marshmallow experiment. Protože samozřejmě, jak to zavibruje, tak my máme tendenci to otevírat. Takže někdo to sní hned, takže začne odepisovat. Někdo jenom tak jako přičuchne, což znamená jenom tak jako tu roletku dá dolů. Někdo jenom tak jako blikne, aby viděl, co se děje. A takhle můžete vidět, že každý z nás hraje ten marshmallow experiment. Zajímavé bylo, že když ten výzkum pokračoval, tak vyhledali ty děti zhruba v 18 letech a zjistili, že ty děti, které to snědly okamžitě, tak byly daleko více nespokojení, byly více trestaní, vydělávali daleko méně peněz, měli horší vzdělání a měli i horší vztahy. Když to naopak, ty děti, které vydržely, tak měly lepší vzdělání, vydělávali více peněz a měli lepší vztahy. A je to právě i o tom se naučit, jak, když bych to využil a snědl, jak se dostat právě k tomu, abychom to třeba oddálili. A takhle stejně můžeme pracovat právě s těma technologiema, tak, abychom to daleko lépe vydrželi. Abychom si to prostředí upravili a zvládali i tuhletu svoji závislost. Protože zajímavé je, že když jste alkoholik, nebo gambler, nebo kuřák, tak vy, když stačí častokrát jenom změnit prostředí, jít někam jinam, změnit kamarády, změnit lidi, a tohle to častokrát pomůže. Ale dneska bez těch technologií je to opravdu dost těžké a zároveň nás to častokrát i živí. Proto je dobré s tím se naučit pracovat, uvědomit si to a vytvořit si to prostředí, které nám bude k tomu pomáhat. Protože vaše realita je to, na co zaměřujete pozornost. Jakmile ten mobil a všechny ty věci budete mít před sebou, věřte tomu, že na to budete mít chuť. Budete to chtít sníst, olízat nebo jenom scrollovat. A já bych vás chtěl naučit v rámci toho Digidetoxu takové pravidlo, že můžete být takovým samurajem. Nevím, jestli jste někdy slyšeli nějaký příběh o samurajích, ale většinou oni mají ten svůj posvátný meč. A ten meč používají tehdy, když potřebují, ale zároveň si velmi uvědomují tu sílu. Že jakmile by to používali extrémně moc, tak by je to ta síla toho meče mohla ovládnout, takže si od toho dávají občas i odpočinek, anebo ví, jak s tím pracovat. A takhle stejně bych chtěl, abychom měli ty své mobily. Abychom to měli jako takové katany, které budeme využívat právě tehdy, když to budeme potřebovat. Ne, když ten mobil nebo ta katana bude chtít, abychom tam věnovali tu pozornost. Protože náš mozek je neuroplastický. Náš mozek je jako sval. Což znamená, že když ho cvičíte, tak roste. Ale jakmile ho necvičíte, jakmile mu nedáváte výzvy, jakmile se nesnažíte něco zapamatovat, tak častokrát stagnuje, zmenšuje se a to propojení těch neuronů je velice slabé. Můžete si to představit asi tak, že takhle vypadá nestimulovaná část mozku, ty propojené neurony. A takhle vypadá stimulovaná část mozku, což znamená trénovaná. Takže ono je důležité si uvědomit tak, že když si představíte například pole s pšenicí, pole s řepkou, zarostlou, tak když se něco učíte, tak ze začátku to bolí. Jdete skrz to pole, tak se jako odřený a bolí to a nejde nám to.
Ale čím častěji tam chodíme, tak se to propojení a ta cestička zvětšuje a díky tomu nám to jde daleko lépe. A takhle jsme si stejně i vytvořili tu závislost i na těch technologiích, protože jsme to opakovali, až se to propojení znásobilo tak, že už to teď bereme i automaticky. Což může nést i některé problémy. A já vám ukážu jeden takový příklad. Jestli bych vás mohl poprosit, jestli byste si tahleta půlka mohli vytáhnout telefony. A prosím, tahleta půlka, vy si rozdejte tohleto. A dáme si takovou soutěž, ano? Až to budete mít rozdaný. Dáme si takovou soutěž. Tak, až to budete mít, stačí říct mám a přihlásit se, ano? Tak, prosím, vy využívejte mapu, vy využijte mobil a najděte, kde jsme. Kdo to bude mít, ať se přihlásí. Přímo místo najděte v tom mobilu, prosím. Aha, aha. Aha, super. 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 Tak. Výborně. Našli všichni? Výborně. Super. Teď prosím vás s mobilama, co jste se naučili? Že rychlejší. Co jste se naučili? Vy s mapou? Co jste se naučili? Mapa je rychlejší. Co jste se naučili? Nic? Jo. A našel jste to v mapě? No jasně, tak ale já tady jezdím, takže jde. Super. Co ostatní? Naučili jste se něco? Rozložit mapu. Rozložit mapu. Pak je zajímavý ji složit. To se většinou tak lidi jako naučí. Co vám tímhletím příkladem chci ukázat, je to, že ano, technologie jsou super, když potřebujeme něco rychle. Když třeba máme schůzku, není nic jednoduššího vytáhnout aplikaci, jet a jste tam velmi rychle. Zároveň, ale je důležité si uvědomit, co jsme se díky tomu naučili. Zajímavé by bylo, kdybych vás někam vzal, vy byste tam šli podle mobilu, vy podle mapy a na konci té cesty bych vám všechno sebral a řekl, vraťte se. Aha. Protože je zajímavé to, že jakmile my častokrát používáme ten mobil, tak si nevšímáme ani toho okolí a jdeme přímo jenom po tom výsledku. Takže si nevšímáme různých detailů. Když to s tou mapou, častokrát my musíme hledat, protože ona nejde zoomovat. Což znamená, že se musíme koukat kolem sebe. Chytáme se častokrát ty záchranný signály, věci a snažíme se to daleko více zapamatovat. Proto je dobré vědět, kdy technologie používat, je to pro nás super, jednoduchý, rychlý, ale zároveň si někdy dát záležet na tom, že třeba přemýšlet, nebo dát si ten čas, dát si nějakou námahu. Protože zajímavé je, že já jsem i možná trošku objevil, proč lidé přestávají chodit do hospod, protože jsem si všiml, že už se tam lidi moc nehádají, že nediskutují, protože ve většině případů, když dojdou k nějakému problému, tak během sekundy mají odpověď. Vytáhnu mobil a hnedka googlí. No, oni tím zároveň jsou účastní a mají ten názor, protože oni tam, když třeba nastudovali, tak se na tom podívají a nevíte, čo má to. Může být. Takže občas je dobré třeba v té hospodě si říct, hele, pojďme si dát ještě chvilku čas, než to vygooglíme, pojďme o tom komunikovat. A občas je dobré to i využívat. Zároveň vám doporučuju někdy si zkusit udělat výlet jenom s mapou. Možná i s přítelkyní objevíte, jak to, nebo s přítelem, že ta komunikace taky může ta mapa trošku podpořit. Zároveň s tím, můžete si mapy nechat, je dobré si uvědomovat, jak to hraje roli s naší pozorností. Zkusím se vás zeptat. Máte potíže zapamatovat si, co vám během rozhovoru někdo řekl? Něco? Pamatujete si to? Jak kdy? Mhm. Máte problém si vzpomenout, jak probíhala vaše cesta ráno do práce? Vzpomenete si? Pohodě. Pohodě? Jste zvyklí nevnímat chuť jídla, které jíte? Rozhodně. A věnujete více pozornosti svému mobilu, než o sobě, v jejíž společnosti se nacházíte? Ne. Protože pokud jste na většinu odpověděli ano, tak to může právě mít i problém s vaší pozorností, protože
co ty technologie vlastně podporují, tak je takzvané FOMO, Fear of Missing Out, což znamená strach z toho, že o něco přijdeme. To je častokrát ten důvod, proč my čteme neustále ty zprávy, chceme být všechno nejaktuálnější a zároveň máme strach, že o něco přijdeme. Je to takové jako pořekadlo, co když? Co když nebudu vědět o tom, že Babiš zdražil rohlíky, nebo co když nebudu něco vědět? Tak je to takový právě ten vnitřní strach, který se projevuje o tom, že chceme být neustále k dispozici. Což znamená, že jsme 24 hodin, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce, k dispozici, častokrát online, a to může nést i své problémy. Protože zajímavé je, že když si změříte, kolik času vy strávíte na technologiích a kolik času prospíte, tak můžete zjistit, že v dnešní době lidé stráví daleko více času na technologiích, než vlastně spánku, což může nést i své problémy. Výborně. Zároveň já nemluvím jenom o sociálních sítích, protože ono to je i internet celkově. A zajímavé je, co hrajeme. My častokrát hrajeme zabíjení takových zombíků. Což znamená, že když nám chodí e-maily, nebo messenger, nebo něco podobného, tak se to snažíme mít na nule. Prakticky chceme mít takový ten nulový e-mail, nula na Facebooku, aby nám tam nic moc nesvítilo, snažíme se zabíjet takový zombíky. A aby jsme ty zombíky zabíjeli úspěšně, tak si častokrát všechno propojíme se vším. Což znamená, že nám to pak přijde do notebooku takový e-mail, přijde nám to na mobil, pak častokrát nám to přijde i na hodinky, no a pak jsou i tací, kteří mají i tablet, tak jim to přijde na všechny čtyři zařízení. Zajímavé je, že když je to negativní zpráva, tak ji zažijeme čtyřikrát. Když je to pozitivní, tak ji taky zažijeme čtyřikrát. Což může vyvolávat i takový falešný pocit toho obdivu, anebo větší frustraci právě třeba z těch negativních e-mailů. Další věc, co v tom hraje roli, tak je to, že nám se roztříšťuje pozornost. Že jsme vyrušováni během toho dne, takže se dostáváme daleko méně do stavu flow, což znamená stav takového toho plynutí. A nebo když například pracujete, tak vy si díky i těm aplikacím a celkově i tomu propojení, vy si trénujete vlastně nepozornost. Nevím, jestli jste to někdy zažili, když jste třeba pracovali, a teď jste pracovali třeba 5 minut a takový ten divný pocit, nezavibroval mi dlouho telefon. Co se jako děje? Tak máme tendenci ho kontrolovat, co kdyby náhodou. No a pak to je vtipné takové, na takové ulici, když jde člověk a teď najednou takový ten pocit v té kapse, nezavibroval mi? A najednou tam jsou takový ty pistolnice, nevím, jestli to znáte. A nezavibroval teď? Ne. A tak jako kontrolujeme, co kdyby náhodou nám zavibroval a jestli vůbec nezavibroval. Takže občas máme takový ten falešný pocit, že nám zavibroval. No a s tím je spojený multitasking. Což znamená dělání více věcí najednou. Většina lidí už ví, že multitasking neexistuje. Ale zajímavé je, že většina multitaskuje. A já vám ukážu, jak to vlastně funguje. Pojďme si udělat takové krásné cvičení. Já vás poprosím o jednu věc, bude to pro vás teď možná trošku náročný, protože u toho si uvědomíme pár zásadních věcí. Zkuste prosím zvednout levou ruku a dát si ji do pravého úhlu. Vidíte, my můžeme multitaskovat. Já na vás mluvím, mám ruku nahoře, vy mě posloucháte a máte ruku nahoře. Takže proto je i důvod častokrát, proč lidi si myslí, že to funguje. Tak já vás teď poprosím a stále všechno dodržujte, nic nevynechávejte. Teď s tím začnete takhle s tou rukou kroutit. Vidíte, my můžeme multitaskovat. Tak, teď vás poprosím, jestli byste tu křížnou nohou oproti ruce mohli začít klepat. Jo, je to většinou ta pravá. A začněte si tak jako pohupovat, ano? Vidíte, to už někomu dělá problémy. To už jako někdo zpomalil, někdo dal ruku dolů, ale zkuste to prosím udržovat, jo? Pohupujte si nohou, zároveň stále dělejte tohle. Já vám tady pustím video. Budou tam dva týmy, bílý a černý, a já vás poprosím, počítejte přihrávky bílého týmu a stále u toho dělejte, prosím, tohle nepřestávejte. Teď multitasking, teď to funguje. Tak, zkuste prosím tedy tomuhle takhle věnovat pozornost a zkuste spočítat, kolik přihrávek si dá bílý tým.
This is an awareness test. How many passes does the team in white make? Tak, už kolikrát si přihráli? Už můžete přestat, už můžete přestat. 12. 13. OK. Všiml si někdo něčeho divného? Nějaká skvělý, ne? Jenom z toho, že to znám. To nebylo tak... OK. Prošlo tam gorila. Byla tam gorila? Super. Kdo si všiml tam chodícího medvěda? Tak to bylo medvěd. Kdo si všiml, že jsem tam dal sako? Tak teď. A tady můžete vidět, jak to vlastně funguje. Jinak, kdo by chtěl, tak koukněte. But did you see the moonwalking bear? A tady můžete vidět, jak vlastně naše pozornost je velmi křehká. Což znamená, že jakmile se věnujeme více věcem, tak můžete vidět, že někdo přestal kroutit, někdo kroutil pomaleji, někdo dal ruku dolů, někdo neklepal nohou, někdo si nevšiml, že jsem si sundal sako. Někdo si nevšiml gorily, anebo někdo udělal třeba i chybu v počtu. A tohle to může mít zásadní i důsledky, když například řídíte. Teď přemýšlíte, co budete dělat v práci, posloucháte u toho rádio, mluvíte ještě s manželkou, teď ještě děláte do toho další věci, tak třeba můžete přehlídnout i nějakou změnu, která se před váma stane, že tam je například cyklista. A může to mít pro vás daleko sáhlé důsledky. A nebo zároveň i v práci můžete pak daleko hůře ignorovat vnější podněty. Že najednou jste na to více náchylní. Dokonce se vám častokrát i hůře ignorují ty vlastní podněty, vlastní myšlenky. Díky multitaskingu jste náchylnější na rozptýlení. Je to daleko jednodušší vás vyvést z míry. Máte horší ovládání psychiky. Jo, takže takový ten rebel, který na té dálnice a bliká za váma troubí, tak to z největší pravděpodobnosti asi bude multitasker. Více chybujete. Což znamená, že jste si mohli všimnout, že jste třeba přestali kroutit počty, nebo jste si něčeho nevšimli. A zároveň jste pomalejší. Většina lidí dělá multitasking z toho důvodu, že si myslí, že bude rychlejší, ale co se děje, tak jsme pomalejší a zároveň nám ucházejí častokrát souvislosti. Dokonce nám i při multitaskingu klesá IQ o několik stupňů v rámci toho, kolik těch činností děláme. Rozsáhlý výzkum na tohle to dělal Martin Seligman, průkopník pozitivní psychologie, který vzal takhle dvě myši, dal je do takových akvárií, do kterých na spod dal elektrické dráty a dal je do dvou akvárií. Do toho jednoho akvárka dal myš a nechal jí tam tlačítko. Té druhé to tlačítko nedal, ta tam měla prostě jenom tu podlahu. A začal jim dávat elektrické šoky. S tím rozdílem, že ta první myš, která tam měla to tlačítko, tak pokud stihla zmáčknout to tlačítko, když se rozsvítilo, a stihla to zmáčknout, tak se vyhnula elektrickému šoku. Ta druhá, ta prostě dostávala šoky, jak se uznal za vhodný. A která ta myš si myslíte, že na tom byla hůř? Ta, která to mohla ovlivnit, nebo ta, která to dostávala náhodně? Která na tom byla hůř? Kdo si myslí, že ta první s tím tlačítkem? Kdo si myslí, že ta druhá? Zajímavé bylo, že z výzkumu vyšlo to, že ta druhá, což znamená to, která to nemohla ovlivnit, daleko dříve umírala, měla více nemocí a zároveň byla pod dlouhodobějším stresem. Co se totiž dělo? Jakmile ta první myš se rozsvítilo to tlačítko, tak on si zvednul stresový hormon kortizol, dostala se rychle pod stres, ale zároveň, když to stiskla, tak jí to kleslo a byla v klidu. Kdežto ta druhá byla pod neustálým stresem. Nikdy nevěděla, kdy to přijde. To máte jako stejně, když váš šéf bude mít dost blbej den
A vy víte, že to má každý pondělí. Každý pondělí bude mít blbej den. Tak víte v neděli, že se na to připravíte. Pondělí buď home office, anebo se schováte, ale další dny už jste v pohodě, protože víte, že to je jenom v pondělí. Ale jakmile nevíte, kdy to přijde, tak vlastně neustále jsme pod takovým dlouhodobým stresem. A je tam ta nejistota, kdy to přijde. Martin Seligman právě říká, že stres je důsledkem nedostatečné kontroly. Stres nezávisí na tom, co je objektivně dáno, nýbrž na tom, do jaké míry máme tu kterou situaci pod kontrolou. A stejně takhle můžeme fungovat i s těma technologiemi, což znamená, že jakmile se necháváte vyrušit upozorněním, zprávama, kdykoliv, tak jste ta druhá myš. To znamená, že jste pod neustálým malým stresem, jestli vám něco neuteklo, jestli náhodou vám někdo něco nenapsal a máte tu hladinu kortizolu vysokou. Ale jakmile si uvědomíte tohle a řeknete si, na e-maily budu koukat třeba jenom na notebooku v nějaký určitý hodiny, nebo si vypnu to upozornění tak, že se na tu aplikaci podívám pouze tehdy, když budu chtít já, tak tehdy ten stres nemáte tak vysoký. A co na to aplikovat? Proč vůbec se o tom i bavíme? Protože já občas mám strach, aby za 20 let, 30 let, jsme na věci, které nám byly úplně přirozené, museli dělat reklamu, museli dělat nové aplikace a museli vytvářet něco, abychom si uvědomili, že je dobré se vrátit. Já vám ukážu jednu takovou reklamu, kterou už vytvořili a která může být trošku odstrašující případ pro to, abychom s tím začali dělat už teď. Žijeme ve světě, který je závislý na přepravě. Letadla, auta, lodě, vlaky jsou geniální vynálezy, ale přinášejí také problémy. Řekli jsme si, musí přece existovat lepší způsob. Naši experti začali hledat nejmenší společný prvek. A to byl začátek přelomového objevu. Nyní vám představujeme revoluční způsob dopravy nového tisíciletí. Chůzi. Když jsme poprvé představili nápad používat nohy k dopravě, lidé byli zmatení a nevěděli si rady. Proto jsme pro nové uživatele vytvořili přehledný manuál s podrobným návodem, jak chůzi používat. A pak už to šlo úplně samo. Chůze je naprostá revoluce v dopravě. Chůze je zdravá. Chůze je ekologická. Chůze je cool. Zcela zdarma obdržíte návod, jak chůzi používat. Můžete jít například na procházku, zajít na pivo, chodit s někým. A když se vám nelíbí ve vaší práci, můžete jít do prdele. Chcete se podívat do světa, třeba do Říma či Jeruzaléma, a co takhle zajít tam pěšky? Tak určitě, já jsem třeba rád, že tady můžu chodit. Nožičky už sice trochu bolí, ale srdíčko chce jít pořád dál a to je důležitý. Člověk musí umět do té chůze pořádně šlápnout, když chceš někam dojít, že jo, vole. Celý svět už je díky nám na nohou. Na co čekáte vy? Došlápněte si na chůzi. Začněte chodit. Ušetříte peníze, zlepšíte si kondici, prospějete městu. Jo, když si dáš normálně na YouTube, tak to tam najdeš. Tak, a co tedy aplikovat, abyste si to dokázali všechno, nějaké ty vědomosti právě aplikovat přímo do vaší praxe i do vašeho života? Tak jsem vytvořil takové 7 digidetoxu. 7 pravidel, které vám můžou pomoct k tomu, abyste daleko lépe zvládali technologie. Zároveň je jich víc, ale pro dnešek jsem vám zvolil jenom takových jednoduchých 7 prvků. První je takzvaně digidetox hodina. Zkuste během dne v rozmezí od 9 do 5 hodin si najít hodinu, kdy nebudete pracovat se svýma technologiemi. Kdy budete třeba, nevím, se bavit s kolegama, nebo budete na jídle, nebudete u toho používat technologie. Zkuste si najít aspoň hodinu za ten den. Ono totiž je důležité si uvědomit, že musíme s tím odvykání začínat postupně a pomalu a připravovat se na to, abychom ty technologie daleko lépe zvládali. Zároveň ta hodina je docela krátký čas, tak si uvědomíte, jak moc závislí třeba na tom jste.
anebo třeba nejste. Záleží na každém z vás. A pak je dobré si říct, které aplikace využívat a které aplikace naopak nevyužívat. Proto mám takové pomocné dvě otázky. To je se zeptat sami sebe, proč vůbec používám právě tuhletu aplikaci. K čemu mě slouží? Jak vám třeba rozvíjí nebo pomáhá rozvíjet váš potenciál? K čemu ji máte? Dáváte tam jenom obrázky, abyste získávali lajky, abyste získávali podporu, abyste získávali tu radost? A nebo vám to nějakým způsobem pomáhá a rozvíjí váš potenciál? Protože častokrát se pak může stát, že používáme nějaké aplikace jenom kvůli tomu, abychom utekli z nějakého reálného života a snažíme se vytvořit častokrát nějakou bublinu, která vypadá strašně dokonalá, ale ve výsledku třeba v ní ani nejsme šťastní, anebo to pozadí může trpět a rozpadat. Proto je občas dobré si toto říct. Další věc, takové klasické, je vypnout upozornění. Zkuste pracovat s tím, co vás kde ruší, a povypínat si ty upozornění, aby právě jste neustále to neotvírali. Zároveň vám k tomu může pomoct velmi, velmi dobrá věc. Jmenuje se to takzvaně grayscale, neboli stupně šedi. Každý chytrý telefon už v dnešní době to má v sobě zabudované, a to je to, že vám celý ten mobil bude šedivý. Úplně všechno. To znamená i fotky na Instagramu. A zajímavé je, co se stane. Protože my máme nejvíce vyvinutý vizuální kortex, což je část mozku, která je právě nejvíce si pamatujeme barvy, obrázky a podobně. A díky tomu, že to bude všechno šedivé, tak už pro nás ten mobil nebude tak sexy. A najednou nás přestane bavit. Co vám doporučuju, je si to na 3 dny vyzkoušet. Dát si to celé do šediva. A pak na 10 minut si zase zapnout barvy. A uvidíte ten šok, co se děje. Pak zase doporučuju si zapnout ten grayscale. Pokud si třeba nechcete vymazat některé aplikace, ale zároveň se nechcete nechávat vyrušovat. Další věc, která vám může pomoct k tomu, abyste zvládali třeba i sociální sítě, tak není potřeba si to úplně vymazávat. Bylo by to fajn, ale zase potřebujeme mít nějaký kontakt i s těma lidma, častokrát tam pracujeme, komunikujeme, vyměňujeme, tak je dobré si třeba jenom odhlásit. Automatické odhlašování. Stačí si to vypnout už i třeba na Google, to, že když tam dáte F, že vám tam nevyskočí hnedka Facebook, ale že to musíte vypsat, tak vám pomůže se trošku zastavit. Říct si, opravdu tam chci jít? A nebudete to dělat takovéto impulzivně, jako když nevím co, tak hnedka to zapnu. Tak je dobré si to odhlásit. Oni se pak dějí několik věcí. Buď zjistíte, že máte moc dlouhý e-mail a dlouhý heslo. A nebo to je na jedno kliknutí. A dobré je právě si to trošku stížit, ale nezakazovat. Protože jakmile si to budete zakazovat, tak na to budete mít větší chuť. Ale dobré je si tam dát nějakou překážku. Něco, co si uvědomíte, že hele, já tam teď nechci jít. Ale dobré je si to nezakazovat, protože jakmile si řeknete, já tam nechci chodit, tak na to budete mít větší chuť a budete tam chtít chodit častěji. Dobré je si říct, že to chcete dělat. A vybudovat si takové prostředí, aby to pokušení bylo co nejdále od vás. Protože co si musíme uvědomit, tak je to, že se nedá úplně uniknout. Ale můžeme to konat méně často. Takže je přesně to, že například mobil nebudete nosit třeba v kapse, ale budete si ho dávat do bundy, do tašky, kde budete muset vždycky vědomně si to zvednout a zapnout. Že vás to nebude třeba i takhle rušit. Nebo když jste na jednání, tak si ten mobil dát stranou, nemít ho na stole. A díky tomu vám to může pomoct i s tím takto pracovat. Pracujte na snižování pocitu ztráty. To je jedna z takových důležitých věcí. Já vám ukážu jeden takový experiment. Mám tady 10 korunu. Kdo z vás by si se mnou chtěl zahrát takovou hru, že když padne tady hrad, tak vy mě dáte 10 000 korun. Když padne lev, tak já vám dám 10 000 korun. Kdo by se mnou šel hrát tuhletu hru? Většina? Nikdo. Zajímavé je totiž to, že většina lidí řeší ten pocit té ztráty, což znamená, že my si říkáme, o co přijdu, když dám těch 10 000, co vlastně já ztratím, místo toho, abychom si třeba i řekli, co díky tomu můžeme získat. Proto i většina lidí, když se s nima bavím o digidetoxu, oni si uvědomují, že jim to roztříšťuje pozornost, že jim to ničí spánek,
že jsou častokrát kvůli tomu nespokojení i ve frustraci, ale nic s tím neudělají, protože mají strach, co by se stalo. Místo toho, aby se občas i podívali, co by mohli vlastně získat. Že by třeba byli pozornější, spokojenější, lépe by se jim spalo a měli by lepší vztahy. Tak je dobré si i tohle snižovat a uvědomovat si, co díky tomu třeba i získáte. Další věc, což je šestý, předposlední, žijte přítomností. Občas je dobré si i užít něco, bez toho, abyste si to vyfotili nebo natáčeli. Občas jen tak prostě koukat třeba například. A nebo si to vyfotit do paměti, snažit si to zapamatovat. Protože díky tomu, že budete namáhat ten svůj mozek, tak ten mozek vám bude růst. A pak se to bude projevovat dál. Jakmile se ale namáhat nebudete, budete jednat zkratkovitě, no tak ten mozek se vám bude zmenšovat a pak se to bude projevovat v práci, ve vztazích i v dalších činnostech. A zároveň zkuste třeba dělat i víc takových věcí, u kterých zapomínáte se dívat na ten telefon. A poslední pravidlo je, sdílejte informace o Digitoxu. Co jste se třeba dneska dozvěděli, tak zkuste se o tom bavit i se svými přáteli. Zároveň, ale co vás prosím, buďte ohleduplný. Protože jakmile na ně začnete řvát, tak je to přesně jako když řvete na alkoholika. Většina lidí, s kterými se setkávám, tak mi řeknou, že s tím nemají problém. Ale přitom koukají do telefonu. Takže jenom o tom diskutujte a zkuste sdílet ty informace, které jste třeba dneska nabili. Já moc seriálu nedoporučuju, ale vám doporučím jeden seriál. Zkuste se třeba podívat i na Black Mirror, kde můžeme vidět, sice trošku jako zprofanovaným způsobem, jak ty technologie můžou třeba i někdy dopadnout a vytvořit si takové kritické myšlení, že ano, častokrát je to super, je to nové, rozvíjí to potenciál, ale ne vždycky to může být ku prospěchu. A snažit se občas podívat za tu aplikaci, za to, co to má získat, s čím to má pracovat. Protože nové technologie jsou dobré pouze tehdy, pokud nad nimi máme kontrolu. Je to takzvaně dobrý sluha, ale zlý pán. Jakmile se necháme vyrušovat, jakmile se necháme ovlivňovat naše názory a nebudeme zapojovat třeba i kritické myšlení, tak to může mít pro nás dalekosáhlé důsledky. A můžete sdílet každopádně i moji stránku, kde se o tom bavím, a zároveň můžete komunikovat s lidma, protože když začnete nad tím přemýšlet vy sami, můžete zlepšit sami sebe, zároveň mi můžete pomoct zlepšit pak i to okolí, což já například se snažím i workshopama, přednáškama, a díky tomu můžeme pak třeba i zlepšit to naše prostředí, ve kterém žijeme. Ale bohužel, anebo možná bohu dík, musíme začít něco dělat. Jakmile o tom budeme jenom mluvit, tak je to sice hezký, ale dobré to aktivovat. A takhle pak případně můžeme změnit i celý ten svět. A já vás poprosím, jestli byste si mohli zapsat jednu jedinou myšlenku, kterou si z toho povídání odnášíte. Co vám nejvíce utkvělo v paměti? Něco, co, když se vás někdo zeptá, tak mu řeknete, že jste si z toho odnesli. A pak poprosím, jestli byste pár sdíleli tuhle tu hlavní svoji myšlenku v rámci toho přednesu, který jsem tady vám představil. Klidně si to pošlete dáme třeba SMS-kou nebo e-mailem. Nebo budete jako na Twitter s hashtagem osobota, můžete ještě získat tu licenci. Přesně tak. Vy tam mohli začít na aplikace, to je to ale... Aha. Tak. Řekne někdo svoji hlavní myšlenku, co si odnáší z toho, co jsem tady povídal? Ano? Naučte jediný jistý mašole. Výborně. A dospělý taky? Utlak. Či vidět, ještě a mně se tam líbí to, že vždycky, když... Kdybych si koukat na nějaké technologie, tak si uvědomit, jak si z toho implicitního rozhodnutí nebo explicitní, si teda jako jo, anebo ne. A jenom k tomu ještě jednou drobná poznámka. iOS 12 má funkci, že si právě můžete zapnout třeba 20 minut na Messenger denně a pak vám to chodí prostě v obrazovku. S tím musíte tam explicitně říct, ještě 15 minut mi teda dej, dobře. Ale člověk musí dělat to rozhodnutí, to je dobrý. Výborně, ano, to pomáhá. Ano. Úplně to nejdůležitější bod je vypnout ty notifikace. To si vyřeší samotnou. Vypnout notifikace, výborně. Byli jsme na výletě a někdo pořád tam prodlužil asi Facebook nebo Facebook. A pak jsme šli do nějaké kavárny a řekl si, a ten výlet trval třeba jako 3 hodiny, nebo když jsme to prošli 5 hodin. 4 hodiny jsme šli tím lesem.
A najednou šli jsme do kavárny a najednou už mu jako svítilo notifikace, že moc použil těch minut, než tohle. A on si řekl, tak to bych nejde dál, ale jako když ten výlet trval 5 hodin tím lesem a vypotřeboval mezi tím jakoby 2 hodiny, 3 hodiny, hodiny, co má být na Facebooku, tak už jako je to trošku moc, ne? To záleží, já jsem na to tam asi nebyl celou dobu. Tak, ještě někdo prozdílí hlavní myšlenku? To bych zajímavý. Tak já se s váma podělím ze svojí hlavní myšlenkou. Já jsem zjistil, že mám takový papír, jako že sociální sítě nepotřebuji. Výborně. I to... Tak to se kouříš, vole. No? Má něco. My totiž horlivě a zoufale se snažíme držet krok s dobou, přetvářet svůj internetový obraz a utíkat před informační lavinou, že jen zřídka kdy zaměříme reflektor sami na sebe a zabýváme se vlastními myšlenkami. Takže já vám i někdy doporučuji občas koukat jenom do blba, protože díky tomu si můžete vybavit, na co jste zapomněli, nebo co máte ještě třeba udělat. A nebo i na blba. A občas si opravdu nedělat takzvaně nic, ale zároveň někdy to využívat i chytře. Já vám děkuju za pozornost.